Evakuace civilistů z oblastí bojů na Ukrajině. To bude jedno z téma dnešního jednání generálního tajemníka Guterreše s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským v Kyjevě. Před válečným konfliktem už uprchlo ze země kolem 5 milionů lidí. 3/5 z nich zamířili do Polska. V Česku se jejich počet ustálil zhruba na 300 tisících. Někteří se už začali vracet domů, pro ty, kteří zůstávají, ale stát musí řešit ubytování. Smlouvy s hoteliéry, kteří jim zpočátku nabídli volné pokoje, končí nejpozději v červnu. Stovky uprchlíků.